Dobrý den, vítejte u dnešního videa, ve kterém se znovu vrátíme ke společnosti Whirlpool. A to z toho důvodu, abychom se podívali na to, jak se jim aktuálně daří, co dělají a upravili si také valuaci. Protože jde o sektor cyklické spotřeby, tak teď je právě to období, kdy si nějakým tím cyklem ta společnost prochází, má nižší zisky, protože není třeba takový zájem o nákup nových spotřebičů, jako by to bylo běžně třeba v nějakém období, kdy ekonomika roste nebo daří se jí dobře. Teďka tady máme vysokou inflaci a lidé třeba nechtějí tolik utrácet. Takže z toho důvodu i ta cena té akcie nám tady takhle vyklesala někam na, dejme tomu, $130, což jsou úrovně někde tady pod rokem 2019. Pojďme si to projít a pokusíme se tedy zjistit, zda ta současná cena za akci by mohla být vhodná k nákupu jako investice. Podnik je součástí indexu S&P 500 s tržní kapitalizací okolo $7 miliard a dividendový výnos tu dosahuje 5%. Tady vidíte ty ostatní ukazatele, že jsou tedy záporné, a to je právě z toho důvodu, že si ta společnost tím cyklem nyní prochází. Společnost má pod sebou mnoho značek brandů, samozřejmě kromě klasického Whirlpool je to také KitchenAid, Majtag, Jenner, Brastemp, Consul, Hotpoint, Indesit, Bauknecht, Insinkerator, Amana, Acros, Yumli, Dikwa, Swash, Everydrop, Afresh a Gladiator. Tento graf napravo nám ukazuje tržby rozdělené podle jednotlivých kategorií spotřebičů. Největší zastoupení 32% jsou ledničky, dále tu máme 26% pračky, 16% myčky a 26% kuchyňské spotřebiče. Prodeje podle jednotlivých regionů jsou následující. 58% veškerých tržeb pochází ze Severní Ameriky, 20% je region označený jako EMEA, Evropa, Střední východ, Afrika, 16% Latinská Amerika a 6% Asie. Podle informací, které tady máme v tom nejnovějším ročním reportu, jsou tedy současné problémy, kterým čelí ta společnost, zvýšená inflace, vyšší úrokové sazby a nízký sentiment zákazníka, tedy lidem se prostě teďka nechce moc utrácet za ty spotřebiče. Tyto nepříznivé makroekonomické podmínky donutily společnost nějakým způsobem rebalancovat jejich všechny provozy, to znamená, že budou snižovat náklady, kde to jenom půjde. Tohle všechno se ještě neprojevilo, takže předpokládají, že k těm změnám dojde tady až v průběhu tohoto roku 2023 a bude to teprve až teď znát. V minulém roce v dubnu oznámili plány, že provedou transformaci jejich business portfolia, aby se více zaměřili na produkty s vyšší marží a možností vyššího růstu. Totiž ne všechno, co tam měli, by tomuto odpovídalo v těch dlouhodobých cílech, takže se toho snaží postupně zbavit, odprodávat to, a také jsou tady problémy stále s vyšší cenou logistiky, přepravy a vůbec celkově toho zásobovacího řetězce. Zbavili se značky Embraco a částečně odprodávají také biznis v Číně a tady u nás v Evropě to odprodali turecké společnosti Arcelik, kde už budou mít jenom minoritní podíl, myslím, že snad jenom 20%. Whirlpool měl výrobu spotřebičů také umístěnou na Slovensku v Popradu a právě tady tou transakcí tady dochází k tomu, že to Američani přesouvají do rukou těch Turků z té společnosti Arcelik. Takže pokud se našli nějakí Slováci, kterým třeba vadilo otročit pro americké kapitalisty, tak teďka půjdou k Turkovi, to se jim určitě bude líbit. Máme tu také informace o nedávné akvizici, a to bylo přidání značky Insinkerator do portfolia. Jde o jednoho z největších výrobců na světě drtiček odpadů z potravin. Abychom pochopili, o co se jedná, tak vy máte možnost, pokud máte tuto drtičku místního podřezen, do odpadu nasypat takhle veškeré zbytky potravin. Ta drtička vám to potom namele na malé kousky, veškeré to jídlo, aby to mohlo bez problému odejít odpadem a nic to neucpalo. Jo, ten odpad potom mizí do čističky odpadních vod, kde ve výsledku to může být všechno například použito jako hnojiva, fertilizer. Třeba my tady u nás něco takového vůbec nepoužíváme, ale myslím si, že v Americe to může být produkt, který si najde svoje místo. A ta samotná třeba firma už má 80-letou historii v tom, co dělá. A ten Whirlpool si právě myslí, že je to něco, co do toho jejich portfolia těch produktů patří a přinese jim to nějaký ten kýžený výsledek v tom tedy, že půjde o kvalitní spotřebič, který bude tedy i s nějakou to vyšší marží. Tady na tomto grafu vidíme meziroční výsledek porovnání tohoto prvního kvartálu s tím loňským. Tady tržby net sales se jim propadly o 2%, ale horší to je u provozního zisku nebo EBIT, zisk před úrokem zdaněním, tady je propad o 40%. Je to tedy právě ten cyklus, kterým teďka prochází. Zde vidíme trendy růstu celého toho podsektoru nebo odvětví těch domácích spotřebičů. Tady v minulé dekádě to hezky pěkně rostlo, nějakým způsobem se to tady zastavilo v roce 2018, 2019. Trochu to zase nakopnul covid tím, že lidé museli během pandemie zůstat doma, takže ty prodeje se tady zvýšily taky. Ale od té doby nám to teďka nějakým způsobem klesá, máme tu vysokou inflaci a tak dále, ale očekává se tedy, že ten cyklus by se mohl velmi brzy otočit zase směrem k nějakému tomu i třeba pomalejšímu růstu mezi 3 až 4%. Znovu tu máme ještě jednou tedy tu transformaci portfolia, chtějí to takhle mezi 3 pilíře rozdělit. Za prvé jsou to malé spotřebiče kuchyňské, dále ty nevětší, tady chtějí být číslo 1 v Americe a také trošku urychlit růst v Indii. A třetím pilířem jsou commercial appliances, tedy spotřebiče pro business, business to business takhle. A tedy všechno by to mělo být zaměřené na vyšší růst a také vyšší marže. Samotná společnost si myslí, že do budoucna by byla schopná dlouhodobě dosahovat ročního růstu, organického růstu tržeb mezi 5 až 6%. Pro tento rok mají výhled takový, že zisk na akci by se mohl pohybovat někde mezi 16 až 18 dolary a volné cashflow by mohlo být zhruba 800 milionů dolarů. Financování investic a růstu bude probíhat tak, že na kapitálové výdaje plánuje společnost vydávat ročně zhruba kolem 3% celkových tržeb a to samé platí pro R&D, výzkum a vývoj. Akcionář společnosti bude odměňován za prvé dividendou, která by měla být ve výši zhruba 30% ročních zisků. Může se tady skutečně stát, že dividenda bude dočasně snížena během toho cyklu, kdy prostě ty zisky budou nižší, s tím se musí počítat, je to ale lepší, než aby se kvůli tomu zbytečně nezadlužovali. A také je tu zpětný odkup akcí, jo, stále je tam program ve výši 2,6 miliard dolarů, který ještě běží. A to všechno při schopnosti udržet si silný investiční rating a také udržovat zadlužení pod dvojnásobkem nebo méně. Předpokládám, že EBITDA, když to tady nemají napsáno. Teď bychom se tedy mohli pokusit určit nějakou tu vnitřní hodnotu té akcie na základě earnings per share, zisku na akci a také discounted cash flow. Já tady budu vycházet z té hodnoty 16 dolarů na akci, což je ten odhad samotné společnosti pro tento rok, je to tedy ta nižší z těch 16 až 18. To je tedy ten základ, ze kterého tady budu vycházet. No a řekněme tedy, že oni tam počítali s tím nějakým organickým růstem mezi 5 až 6% ročně. Já to udělám tak, že tady u toho nejlepšího scénáře vývoje tady mám takhle 4% meziročně. Zde v polovině vždycky propad o nějakých 20% jako takovou další cykličnost. U toho průměrného tady mám 3% a u toho pomalého růstu 2%. Vždy to mám jiný koncový termín multiple price to earnings 7, 10, 13. Tak to mi tady vyjdou 3 různé výsledné vnitřní hodnoty. A když to tady zprůměruji podle své pravděpodobnosti, tak se dostáváme na 164 dolarů a 57 centů za akci. Ještě bychom tu měli výpočet podle discounted cash flow. Tady celkový počet akcí 56 milionů, je jich tedy velice málo, to znamená, že veškeré to volné cash flow se potom bude dělit mezi malý počet akcí, což je velmi výhodné. Jo, to volné cash flow dávám tedy 800 milionů, což je také odhad té samotné společnosti pro tento rok. No a řekněme, že v dalších letech to poroste 6%, 5%, 4% 3% a do nekonečna už tady mám nastavenou perpetuitu 2%. V tom případě nám to dává docela velkou, vysokou vnitřní hodnotu, $202, ale společnost má také dlouhodobý dluh, minus hotovostní pozice, to tam musíme započítat. A ten dluh se jim v minulém roce trošku navýšil právě proto, že provedli akvizici toho Insinkerator, nebo jak se to jmenuje. A to nám podstatně docela razí tu vnitřní hodnotu tady takhle na těch $94. Teoreticky můžeme počítat s tím, že jakmile se všechny ty obchody zase rozhýbou a i po té akvizici, tak by třeba mohli to snižování dluhu provádět lépe, rychlejším tempem a tady nám třeba stačí to snížit o 2 miliardy a najednou vidíte, že ta hodnota nám tady podstatně poskočí směrem nahoru, už je to $130, pokud by to bylo ještě méně, řekněme třeba 2 miliardy, tak už to je 166 a to je o dost lepší. Jo, takže to je právě způsobeno tím, že tady je celkem malý počet akcí, jo, takže zaprvé to volné cashflow nám to tedy může takhle hodně vyhodit směrem nahoru, ale zase pokud je tam nějaký dluh, tak nám to může podstatně takhle seříznout. Jo, takže určitě doufám, že ta společnost tedy bude dodržovat tu silnou rozvahu a to zadlužení co nejrychleji sníží zase na nižší hodnoty. Pokud si tady ty mnou vypočítané hodnoty zakreslím takto do toho grafu vývoje ceny akcie tady v té platformě XStation 5, tak vidíte, že ta žlutá čára, ta vnitřní hodnota, která nám vyšla, se nachází nad tou současnou tržní, která je tady dole, dokonce ještě i pod tím negativním scénářem toho pomalého růstu kolem 2% ročně. Jo, v tom případě je ta akcie tedy tím trhem teďka podhodnocená. Pokud bychom tedy nakoupili akcie za ty současné ceny $128, $130, tak si myslím, že ten náš roční výnos by se mohl pohybovat někde v horizontu mezi 9 až 14% ročně, což není špatné a ta akcie je tedy v té současné době podhodnocená. To, co tady máme, je tedy krásný ukázkový případ toho, že se jedná o cyklické zboží, podnik ze sektoru cyklické spotřeby, teď to tady právě prochází tím obdobím toho poklesu, kdy ty zisky tam jsou mizerné, ale to je právě asi to nejlepší období, kdy investor může takovou akci nakoupit, když je vyklesaná, protože se jim momentálně nedaří dobře. A potom v momentě, kdy se rozjede zase ekonomika, lidé budou za tyto spotřebiče utrácet, tak můžeme očekávat, že ty jejich finanční výsledky budou daleko lepší a i ta akcie na té burze poroste směrem nahoru a tam jí ten investor může prodat se ziskem. Bohužel ale nejsem schopen posoudit, jestli ta akcie už narazila na nějaké to dno a bude se to zlepšovat směrem k tomu růstu. Jo, předpokládám, že ještě možná nějakou dobu se tady bude plácat na těchto nižších hodnotách v průběhu tohoto roku. Uvidíme tedy, jak to dopadne. Jo, není ani třeba vyloučeno, že se podívá i pod $120. Mým cílem tu hlavně bylo udělat si takovou aktualizaci po roce, abych viděl, čím ta společnost prochází, co se tam děje, protože jsem už v průběhu času narazil na to, že tam mají v plánu provádět nějaké ty odprodeje majetku. Máme to tady tedy shrnutou, jde tedy o to, aby se do budoucna zaměřili na ty biznesy s tou vyšší marží a vyšším růstem. Navíc ta současná valuace se tedy jeví celkem dobře po tom poklesu, může to být výhodné k nákupu za ty současné ceny těch $130 a klidně, až se ta ekonomika otočí zase k nějakému tomu růstu a inflace se skrotí a lidé budou znovu moci nakupovat spotřebiče, tak si klidně myslím, že ta akcie během 1, 2, 3 let je schopná se zase někam dostat na $170, $180. I těch 200 bych si měl představit. OK, ode mě by to bylo tedy k tomuto tématu a ke společnosti Whirlpool všechno. Já vám tu už jenom poděkuji za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a uvidíme se u dalších epizod příště. Ještě jednou díky a nashledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.